To vůbec nejede. Tarska dráha. Jo, ona je totiž v provozu, to není ještě v provozu. Ale my žije na mapě. Já vím, že je na mapě. Já se vracím kvůli toho, abychom se to mohl dostat. Ona ještě není na mapě. A to bude pěkná fotina. Na mrdanou lidi. Tak nevím, jestli je to atrakce, anebo posilovna. Každopádně. Vypadá dobře. Mají mi jednu kuličku, já čekám jako kokot tam. Tak to jo. Můžeme absolutně vidět Energyland. Jsem zvedal jiná jako atrakce, ještě půjdu, aby si to mohl natočit. Tam je vodě, na to by mohlo jít. Chci aspoň 10 za jízdy. Chyba, že se to hýbá úplně fest. Nespadne to? Na co jsou ty šlapadla? Pomáhá to něčemu? Můj na mě ty vole, já jen nebyla. Tak to jo. Já jsem ji neudělal. Nebo jo? Co se stalo? Co se stalo? Na užinu. Asi někdo nastupoval. Nebo vypadá elektřiny. Ale tam tam to nejde. Stavení štětlo. No, tady to bude taky velké ještě. Asi to pomaličku. Jo, takhle je tam cesta, jo. To je 360, kam ještě řekni, jo. Tak taková atrakce může i natočit opera. To není problém. A ty horské dráhy mě úplně festerou, že se nedají prostě natočit. Co se stalo? Proč se to tak pořád hýbe? Nespadnu, ne? To nedá hýbat. Tady připevněný, napevno. A na to není, jak v obutě. Ty vole, na co ty stojí, kurva, taká dlouhá fronta za... Píči. Jsou dlouhé fronty opět. Oni by jeli proč to dodat. Taká dlouhé fronty. Tolik lidí. Jsi chudý na koloběžce. Jak vtipne. Tak to je Segway, ne? Nebo to je Segway. Teď podpadou. Atrakce se mi hodně líbí. Dlouho jsem jel na kole, takže jsem si to vynahradil. No a my už toto tady máme všechno oběhnuté, tak se podíváme na další. A na to vodní se mi nechce čekat, je bylo tak dlouho. Ale jo, jako na ty vodní výluhy. A nebude žádný pas podle mě. To se prostě musí jenom držet. Tam se zase šukne, takže pohodička. Tam no, je jenom velké kolo. To se zase vrte až ty vole. Je to máme spočítat na si ty vejce. Doufám, že se nezeptají.
Kolik to je? 10. Chci za druhý celá natočit jako to. Ale to bude taky hodně lidí už, tyvo. To nebude tak jak rád. A to tak zůstane do 6, minimálně počítám. A já 8 odtud musím vypadnout. A zase mám čekat. Jako kdybych už nečekal moc, tak. A to je tak obyčejná horská dráha. Hovno, to bude nějaká rychlá. Podle těch kolejí. Dobrá obyčejná, podle mě, maximálně vyklá, ty vole. Čím bude dobře. Ta dřevina je fajná. Akorát si nebezpečná. Víš, jak chci. Ještě 90 vlastů. Tak si uděláme poslední selfiečko. Uvaga, kde jste úsměk v Praze? Aha, tam jsou kamery.